Já jsem se tady narodil, žiju tady od roku 1970, mám tady rodinu, chodil jsem sem do školy, mám zde spoustu přátel, spolužáky, léta jsem tady sportoval, věnuju se určitou dobu komunální politice, takže to, že jsem se stal starostou, je pro mě velká čest a zadostiučinění a jsem rád, že jsem pečákem a můžu to o sobě směle říct. A pak ještě bych tomu městu popřál takovou tu věc toho soužití spoluobčanů, protože bez toho soužití to město, to můžete budovat, co chcete, a když nemáte přátelské vztahy ve městě, tak nemáte v podstatě nic. Viděl jsem vizi z před 100 let, jak by Pečky měly vypadat v roce 2025. To se úplně nepodařilo, tramvaj nikde nevidím, tak možná za 100 let metro.